Čau, já jsem Nelly, vítejte u tohoto videa a dneska to je další video z našeho Minecraft serveru. Do chvilky by si měl připojit i Ondra, protože dneska je to velmi speciální. Teď si budeme každý chvilku dělat svoje a potom přijde ta speciální část, ale tu se dozvíte. Takže, já bych vám ukázala, co zde mám připravené. Dala jsem teda Ondrovi dáreček. To jsem dávala... Oh, hello, yeah! Počkej tady, jo, počkej tady. Ona si to... Zajdeme si k němu domů ukázat, co jsem mu dala za dáreček. A to... Tady je samostatné video, prostě, protože on by to držel normálně. Čau, Ondrovi, já jsem tě viděla, že nemáš moc saplingu, tak jsem říkala, že budeme dát a partích dám, máš tam k tomu menší dáreček, prosím, otevřete to opravdu až ve videu nejdřív, díky. Dala jsem tam nějaké saplingy. Tak, Ondra má za úkol načít 5 obsidiánů. A teď jdeme na tu důležitou část. Tak, jednak jsem trošku, mám teda jiný resource pack, že ještě čekám, až mi vydají na tohle verzi shadery. Jednak jsem porazila tady toto, takže mám tohle, jednak jsem ukradla z vesničky toto a dneska bez Optifineu, protože mi Minecraft nějak budou. Já jsem si doma přechovávala, tady ve skladu jsem si přechovávala třeba 6 slepic a vždycky, když dali nějaké vajíčko, tak jsem tam mrskla a měla jsem tam milion slepic. Takže jsem přesunula tuhle stáj s tím koním stádyma a dala jsem mu sem přímo vedle. A slepice jsem dala sem, takže jsou tu teďka dvě, takže bych ho měla nakrmit a tady dole mám vajíčka a veříčka. A co se mi stalo nepříjemného, je, že tady všeobecně byly jako dvě krávy, co jsem si našla, možná tam byla ještě nějaká, ale tu jsem zabila. A já jsem ty stáje předělávala a jak si k mi ta kráva začala utíkat, tak jsem ji omylem zabila. A začala jsem si tu připravovat prvně, že tady bude sugarcane farma. To trošku neklaplo, protože ho budu ještě předělávat, budu dělat ještě trošku jinak. Možná si pamatujete tu velkou díru, co jsme tady přišli, teď máte screen na obrazovce. Tak to jsem byla těžit tam trošku z té Ondrové pískové hory. Teď sugarcane teda mám tady dané, dokud je nepředělám do té farmy. A dívejte na to, tady je úplně čisto, tady není jediná díra. A ještě co si musím ukázat, je, že já jsem hrozně moc byla v kejvkách, takže si ukážeme, kolik toho mám. A to, dívejte na to, hlavně ty diamanty. Mám připravené teda obsidiány. Když jsme u toho zlata, flint and steel, jo, určitě mám někde nějaký, nevím, jestli mám, spíš asi vycraftím, hele. Tady snad ani nikdy jako štěrk není. Hned tady, kde mám poznačený ten sloup 1. Že by to mohl být nějaký štěrk, ne? Tady. No. Tak máme. Perfekto. Tak už máme zapalovače. Jo. Tak. Chybí mi. Daruješ mi nějaké jídlo, plus žádné nemám. Taky ne. Ale můžu mu dát prut. Ať si naloží. Budu dávat moje pracně ulovené ryby. Které jsem tady lovila, tyjo, možná 20 minut. Nevím teda, co je na tomto Curse of Vanishing. Čemu mi to pomůže? A tady je skeleton, takže já bych ráda šla spát, hele. Nech mě ty hajzle, ne, ani to neskoušej. Tak, No to ne. Člověk to opravuje úplně zbytečně. Já se teďka připravím do toho... Právě tak řeknu, my půjdeme do nedru. To si dám už k sobě, protože to budu potřebovat. A... Dokud jsem tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm... Budu mít asi iron armor, hele. Mám tam teď protection 2, tak nevadí.
A vycraftím si zlatou helmu. A vezmu si sebou i nějaké goldy. Vezmu si jich třeba 9, co já vím. Abych mohla tam obchodovat s těma kriplama. Hele, dokud jsme tu, tak já si vycraftím diamantový mečík. Ice bucket. Prostě dělá bucket vody. Jestli to chápu správně. Jde to. Postavíme. Vem si něco zlatého. Jinak po tobě půjdou ty nové prasata. Jak kdybych o tom nemluvila, že tak to nesmí nikdo spadnout, no, že by byla sem, tak by tam někdo spadl, nebo něco takového. Jako podle mě vybavená nějak jsem. Tak je namixované tady. Jdeme na to. Odpočítej to. Ohohoho. Tam. Je to hustý a co mi došlo až teď je... Že se tady většina věcí neníčí motykou. Ondro. Ué. Vypadá to tu hustě, co si budem. Houbičky. Jako vypadá to třeba ještě s tím resourcepackem mega hustě, nevím jak to má Ondra. Ale s tím resourcepackem to vypadá třeba mega hustě. Co? Jo, takže vesně srovně, už vidím jeho nick. To všechno rozgrifujeme. Tak to bylo... Tak? Já bych chtěla najít ten modrý oheň, ale třeba vůbec nevím, jak ho získat. Oj. Jdu vlastně svůj rovně od portálu. Tak tohle. Si trošku počkáme na Ondru teda, než sem přijde. Tak tohle vidím poprvé, jo. Já jsem to viděla možná už jako v nějakých videích, ale naživo to vidím poprvé. A tam jsou ty malé tyhle.
Už je tady. Ok, takže pokud byste chtěli video z tady téhle se stavby, tak zadejte 8 lajků. My teďka se jdeme pokusit najít portál. Ok, Andra, už pomalu k portálu, já jsem tady chtěla trošku odkopat. Aby jsme na to příště viděli. Je to furt rovně vesměs, to je někde tam, ten portál. Tam někde tím směrem je to černé, takže se teď vrátím domů a tam to ukončím. Hello. To bude pro toto video všechno, takže pokud chcete video z Nedru, tam z té černé té, tak nezapomeňte na toto video dát like. A řekli jsme si, že bychom mohli dělat některé díly určené jako třeba s fanouškama, že by tady jako měli ten svůj svět nějak udělaný, ale nebyly by tady tak často, protože někdy tady ta IP nablbne, takže by to bylo trošku problémové, tam Ondra skočil do. No a dejte like, můžete dát odběr na náš Instagram taky, no. Můžete dát follow na náš Instagram, můžete na náš Discord server, můžete dát odběr na tento kanál, dát like na toto video. Mějte se krásně a čau čau.